Nazdar lidi, já jsem Dark Revan a vítám vás u tohohle mulťáku na TFko společně s Martin. Nazdar. Tak a my hrajeme na jenom serveru, hrajeme Payload, aspoň doufám, že to je Payload, musíme bránit zajíček. No, já jsem se trefil dokonce. A musíme zabít všechno, co se hýbe a má modrý oblečení. A pokud možno je to nepřátelský hráč a nechcípnout dřív, než nás to zabijeme. Tak výborně, už mám 3 killy. Jo, to se máš, já mám 3 smrti. Ne, 5, no to je jedno. Jinak já tady nejsem jako Marty, ale jsem tady jako Havlis, abyste si nějak nepletli. Okay, to je Havlis 111. Da, jsem já. Máš stejnou profilovku jako na Skypeu. Mhm. No a já jsem tady za Bagristu. Druhý nejhorší. A moje přezdívky jsou originální minimálně. Tak, a jdeme do boje. Kde jsi Marty? Co pak děláš? Vidíš vozejček? Jo. Jsme. A Bagrista a Havlis zabili Tom Grena. Jo, ty jsi taky heavy. Jo, jo. Říkám, že nic jiného neumím. Ježíš, tady je za náma nějaký, jo, ten je před náma. No fucking pyro. Ten je hnusný, to je hnusný hoření, to je horší než v Minecraftu. To je ano. Tak, no, už je mrtvý. Kill. Ale dlouho mě nemohli zabít svině. Co myslíš, že je nejhorší postava, která tě může zabít? Jako koho? Kdo tě nejvíc zabíjí v tom TF-ku? Pyro. Pyro, mě taky. Nebo Skype, nebo Scout, nebo Spy. No, Scout si jo, nejhorší, když na tebe naběhnou dva Scoutové a ty seš heavy, to nemožný se trefit. To je ono. A on mě někdo léčí, jo, ty mě léčíš, jo. Mhm. Sázem na tebe, že si to dáváš. No rozhodně víc než ten chytrý sniper, který před mnou stojí a do něj s tím kulometem. Velmi chytrý. Oh fuck. A neznáš takovou tu zbraň, která ti za medika dává rychlejší ubercharge? Ne, ale to ještě nemám. No. Ne, to měl jeden kámoš, to bylo naprosto brutální. Tím zavraždil všechny na serveru. Asi 1, 2, 3 skial pod zajímavý. Ne? No, ohle dostal. Au, tě, svině, ze zhora. Jo, ze zhora, no. Takže heavy má revenge. Revenge to máme, 8 zabití, 8 zabití a 7 smrtí. Mám dokonce, mám to ty to máš anglicky nebo česky? Toto je anglicky. Anglicky, no já jsem asi jediný retard, který to má česky. Ne, ten to jo, to má taky česky. Jo? Ani mně se nepodařilo dát do češtiny, což mě štve. Jak se mi to podařilo, totiž já bych to chtěl v angličtině. Takže občas, když tam jsou takový ty písmena, které nejsou jakoby v normálním... Podporovaný. No, nejsou podporovaný takový E s háčkem, tak to jo. Bruský H a E s háčkem, potom vedle toho takový prťavý hnusný. Najdě pak v soukromém hovoru řeknou, já vím jak na to. Jo. A ten sniper je fakt asi nějaký divnej, teď proti mě šel zase s lukem a já proti němu s rotačákem. To je velmi chytrá obrana. Tak ale jako, určitě se mu to mohlo povést. Tak co, budeme v top 3 nejlepších hráčů na sedu? Budem, jsem vždycky. To já taky. Ježiši, no dobrý. Ten vozíček už se do chvíle nepohnul. Může ten vozíček jezdit dozadu? Jo, i do kopce jezdí. Jo. Posvač ho. To se dá rozlašit, jo? Ne, tady toho blbečka nahoře, do mladího. Jo, aha. Jo, měl ten black box. A ještě 9 minut a 8 vteřin do konce mapy. A, tak to pak bude stříjí za 9 minut. To byl ty, kdo prošel tím portálem, nebo jiný heavy? Jsme tady jediný a více. Jo, jasně. No. Všichni se bojí, chodí jenom se Soldierem.
Ale to je docela dobrá, dobrá defenzíva, tady dva heavyové za náma ti ten s tím raketometem. Zase tady byl ten, šílený sniper. Jo, už to není, předpokládám. To je ten Black Box, mě tak štve, mě vždycky s ním zabije, ten The Rock. The Rock? To mě zabil taky, no. Aspoň nesom jediný, no. Ale, má nějakou aversi vůči heavyu. Ale znáš takový ten hlas, jak tady někdo říká, jak tady ta paní říká overtime, nebo 9 minut do konce mapy, nebo něco takovýho. Znáš ten hlas, ne? Pamatuj se? No jasný, ja, jasný. Tak to je stejná, která prej debuje v GLaDOSu, v portálu GLaDOS. Hoho. No tak, známa paní. To bych chtěl jako daberku, tyjo. No, to, a ještě demomem mě celkem hodně dává zabrat. Jo, Bambo mě zabil pomocí sekáčku na maso. Ježiši Kriste. Spy, ty vole. Já to říkal, já jsem na to zrovna koukal. No, tak to je hezký. Fakt jsou to jediný heavyové. Já jsem zapomněl koukat na hodinky, Ježiši Kriste, jak bylo natáčím. No, asi 2 minuty, 2, 3. No, je to možný, no, já ti budu věřit, no. Port, tak. Zdá se mi ten vozíček, nebo je to Fata Morgana? Ten vozíček už tady stojí a vůbec se nehejbe, co by měl. Ne, teď už se nehejbe, protože mám před ním couval, teď se ho dotkli. Jakože ho tlačili chvíli. A zase bagrista. Super epic juice. Super epic juice. Tak to má dobrý jméno taky. Dva demomeni tady, to je slušný docela. Revenge! A ah, sakra heavy. A demomen. Ale zabil jsi někdy, někdy s pomocí, někdy medikem, s pomocí takový tý střílečky těch jehel? Někoho? Jo. Jo, to je hrozně těžký, to já jsem to nikdy neudělal. Tebe, už tlačí o tej křině. A tak dlouho nepotlačí. Tady ty portály, jeden rozbitý, druhý. To je heavy blbej. Ježiš, teď jsou rozbitý, ne, nejsou druhý. Super epic juice a Vambo mě zabil. Dobrá kombinace. Tak jsi někdy viděl letajícího pána s raketometem? No, hodněkrát. Ježiš, raketom, Ježiš soldier. Sakra špatný dveře. Myslím, že jsem se ztratil. Akční medic, akční medic. Jde do mě s pomocí sekáčku. No, chtěl být. No. Máme zase jinde spawn, sakra. Critical hit. Jak se vůbec dávají critical hity? To je nějak návodný, ne? No to já nevím právě. No. To mě zastřelil ten sniper ze vzdálenosti 6 metrů. Sniper. Oh. To je docela hemsný. Tady, ale. Tak pojď. Tak ještě 5 minut a už to, co se stane za těch 5 minut. Ježiši Kriste, fuj, co to nějaký benzín tady byl. Já jsem se ztratil. Jo, tudy, tady šipka, to je šipka. To jsou úžasné ty šipky na té F-ku, že jsou tady prostě šipky. Já. Už ty tudy tam to rozstřílej to. Jak pro blbý, a pro mě. Neboj, pro Martyho taky. No tak, tady byl někde demomen. To je hrozně komický, jsou tady vedle sebe jak se to jmenuje, inženýři. Inženýři, tady ty kulomety obrovský a ty portály, to byla komická věc. Sakra, to jsem se nějak propad. Bugrista a Skyblue sam zabili takse něco. A mě zase zabil ten Heisel, Ježiši Kriste. Plus Leon Countridge. Ale ten super epic juice mě teda dorazil. To je super jméno. A pak Krista je lepší. Ano. Respawn. Ježiši Krista, respawn. No vidíš, hodnej. Mám špatný skóre. Špatný skóre, máš. Měl jsem se na Pyra. Pyro. To je taky hnusná postavička. Ježiš, tady byl nějaký spánek. Já to někde viděl, svinuku. Mi to vůbec nejde. Zase mě zabil ten juice, blbej. Juice. To je hrozný pocit být zabit juicem.
Měl jsem dneska snídaní tvojí mámu, hahaha. Seš drubka. No tady další šip. Aha. Ale už si... Jsou se tady na mě řve. Funguje. Ty hraješ za pyra nebo za... Ty hraješ zase za heavy, jo? Jo. Já jsem říkal, že se nesmí spát. Hele, když hraješ za pyra, funguje ještě nebo vůbec takový to, že si přepneš pohled a vidíš najednou králíčky, zajíčky, duhu a všechno barevný? To si dostal taky ten raketomet s pyromány, já myslím. Jo, no, přesně tak. Já nevím, a ten mám. No zabil jsem super epic juice. O, tady máš je. Ty jsi při nahoze, to je hnusný, ty. Ty zdechněte. Jo, jeden zdechnul. Ježiš Kriste, fuj lak. Ne, já nemám ani nic, to je asi. To bylo hnusný. Mě tak vybafný. To je divná mapa. Jo, no. Připadá mi, že je furt stejný. Kolik je v TF-ku vůbec? 4, 5? 1? No. Ne, je tady dost, jenom všechny jsou na jedno brdo stavěný. Příště si zkusíme zahrát tu pyromány, co říkáš? Mhm, určitě. Já si na to vezmu svůj duhomet. Tam nemusíš duhomet. Ježiši Krista, huš. Tam je, svině. Chtěl, že na té pyromány, já teda nevím přesně, co to je za mapu a co přesně se v ní dělá. Vím, že tam musíš nazbírat nějaký benzín. Pro jakousi opici, která potom odletí na měsíc. Já nevím, já jsem to slyšel, že musíš sbírat nějaký benzín. Tak to jsem teda nikdy neslyšel. Dobře, já jsem malou kravinu. A 8, 7, 6, 5, 4, 3, to dáme. Jo, dostal mě. 1. Epic winning. O, červený tým vítězí. To je úžasná, jak ti ta pistole, jak ti ten taky zbraň z červená nebo z modrá, když vyhraješ. Jak to střílí ty střely, to je fakt Vidím tě. No, to jsem měl takovou zbraň z Ameriky, že místo léčení jsem dělal takovýhle střely. To bylo úplně na hovno. O. Takže já to vidím na střih. Na střih? Jo, ona se bude naši ta nová mapa, takže za chvilku se uvidíme, tak jim čau. Čau. Tak jsme zpátky po krátkém střihu, no pro vás krátkém, pro nás. A tu zase zpátky s Martym a tentokrát hrajeme úplně stejnou úlohu mapy, že máme dotlačit vozej, nebo my máme ubránit. Můžeme zabránit tlačení vozejku dokonce snad. No. A, fucking pyro. A jsme na nový mapě a už se ztratil v dole, nebo co to je. No, já jsem červený, takže musím zabít to modrý, co se hýbe. Jožušu, Kristo, fuj, zdechněte. Jak moc rychle tlačí ten vozejk, jak se koukám. No jo, no, já jsem přímo u něj. Jsi vlastně komický. Jo, teď jsi se hezky lehnul, jsem viděl. Takže já do medika. Jo, pojď medika, to bude sranda. Ježiš, přesilo ještě takovou hnusnou vojednou hráče, celý. Dělej, spouni se. A nejlepšího hráče, kterýho máme, jsem já, no. To musíme být nadšený. Ty hraješ za heavyho, použij svůj sandwich k vylepšení. S tiskem mouse 2 ho hodíš na zem, pokud ho můžou sebrat ostatní spoluhráči jako lékař. Ježiši Kriste, ty jsi zmizel. Uteč. Novej tip. Když hraješ za heavyho, tvoje fist smlátí rychleji než kinning blows of boxing. No si proto... Ježiši Krista, to snad není pravda. Ani jeden blbej tip mě nenechaj to. A tady někdo leží. Tady někdo leží. Mám mrtvola tady. Tak lehnu, se bojí bitvy, jo. Zabraň nepřátelskému týmu v posunu vozíku do tvojí základny. To musíme zabrat, musíme jí rozstřílet na kauzičky. Než no, když se healuju, tak to dáme. Jo, to jo. Než bych byl nějaký sadista. Kolik máš na TF-ku odehraných hodin, ti říká Steam? 30? 40? No, kolem 30 až 40, já se nechci koukat, pak kouknu. Až chcípnu. Za koho hraješ nejčastěji? Za toho medic, za toho heavyho nebo za pyra? Pyro. Za pyra mám nejvíc, ale za heavyho mě to baví víc, to je takový. Máme ubercharge, a víš, co to znamená ubercharge? No, jako vím, jak to vypadá, vím, co se s tím dělá, ale nevím doslovný překlad. Já taky ne, ale prý to je něco německýho. No tak, když tam vidím to přehlasovaný úvod, to je jasný, že je to od Geršáku. No tak to může být taky maďarský, no počkej, pojď se schovat 7 vteřin. Mí kámoš... To do chvíli máš do tebe půjdou, já tě mám ten Ember Charge. Mí kámoš teda vysvětloval, že ten, že medic je Němec a ten, dej mi Ember Charge. A že Heavy Rusák.
tuhle, no to šo, jo, moc vítom, já jsem hezdy. Ježiši Kriste, oni nějaký ubrčáš, to je hnusný, chytněte. Tyhle, to je řeka taková hnusná, nevadí, už jsme všechny pozabíjel, mám se lítý. No zdrchu, já jsem tuhej. Jseš tuhej, to je mrzutý docela. Jinak to je správný, budeme tě lejtovat. A mě došli náboje, já musím jít pryč, protože mě... Můžu po nich, hodit steak? To je dobrý. To určitě bude chutnat. Já jsem hodil na zem, jsem... Ježíš, kde jsou náboje? Dejte mi náboje, tady jsou náboje, perfektní, dokonce nějaký portál. Ne, tady nejsou náboje, tady lékárnička. Dejte mi náboje! Nebo popasal tím steak! I tady jsou náboje, já je vidím, tady jsou. Pojďte ke mně, pojď. Tak, Nataša má střelivo, muhahahaha. Jo, s medikem proti... proti heavyům. S medikem, počkej, já je zabiju, já je zabiju. Je tady nějaký modrý, jo, to seš ty ten, to nejseš ty ten modrý medik. Nevadí, tak je mrtvý, to nemůžeš, 11 kilů, to děsím. Macha, nahoře. To, na, jo, nahoře, jo, no jasný, tam no, zase bum. Jo, já jsem mu dal kritika tomu hajzlovi. Nazdar. Nazdar, umři, nazdar, ježiš. On po mně hodil plánvičku nebo co to. Jo, to byla bomba asi, aha. No to je jedno. Já jsem i někdy stříkačkou, jsem je tam úplně vyzabíjel. Ježiš, už. Ježiši Kriste. Ať umře, řekni mu ať umře, au. Já umřel. No nevadí, myslím, že 13 kilů na 3 smrti je docela dobrý. On jsi druhý tak... nejlepší, no jasně. No, ale medic už nepřipadá v úvahu. Mám 18 bodů, no jsem dobrý. Jsou... Tě zachylil, že no. To jsou vůbec ty body. No vím. Počkej, to se možná sčítá nějak zabití, asistence a obrany, ne třeba? No je to možná. No. Ah, jsme vedle sebe, nazdar. Nazdar bratře hromotluku, jak se máš? Co jsi dneska rozmlátil? Mazlíček. Víš, že? Zkoušel jsem někdy dát takovýto akční tlačítko, že Heavy s tím udělá nějakou kravinu, když máš holý ruce? No. No, jsem udělal úplně úžasnou věc, on udělá jako, že Ježíši Kriste, už pane bože, nechte mi. To udělá jako, tak udělá jako, že vystřelí ten Heavy. A když před tebou stojí jakoby někdo, nějaký nepřítel, tak ty zmáškneš to akční tlačítko, tak on fakt vystřelí ten Heavy. To je úplně úžasný. O, oh, ten super epic juice mě pěkně šle, si to celkem dává. Je protivný, no. No, on je taky nejlepší, no, Heisel má víc bodů než já, svině. Počkej, já si zkusím to schválně. Změnit vybavení. Tohle to nechci, nechám si fisci. Má prostě ruce, no. Ty jsi skapal? No já právě neskapal, a já musím umřít. Já musím umřít, aby se mi to přehodilo. Což mě hrozně štve. Má tady. Healu nějaký nějakýho limping monkey. Jo, že vidím, no. Kde jsi? Tady. Tady jsem. Kašlo na tu opici. Kašlo na tu opici. Hé, tady je kisi medic. Já, tady je kisi mrtvý medic. Ježiš, tam monkey ho zabil. Je, hajzu. Leky stříž do každého, i když je červený. Tak jo. No, tak tak jistota, no, jistota. Já mám dost, ne. Jsou. Tamhle. Teda, co jsem to řekl, to musím vypítnout potom. A to na to stejně zapomenu. Pak když jste ten Havlis zabili někoho, zabili. Super epic juice jsme zabili. Výborně. Tři heavyové, tyjo, my tady úplně v pohodě na ně jdeme. Jo, dominance na routeru. Tak úplně v pohodě jdeme. Au, tak musím. tak si v pohodě došel. V pohodě jsem pošel. Tak jo, čekám. Ten super epic juice, ježiš, on má jako proslovku, nějaký dort, pane bože. Tak respawn, tak a teďka budu mít konečně takový ty ručičky. Mám ručičky na sně. Seš tady, že jo, počkej, tak se podívej. Má. Pou, vidíš, vidím, a kdyby přede mnou stál nějaký hnusák modrý, tak bych ho zavraždil opravdu. Škoda, že tady nejde takový ten pohled ze třetí osoby, jako je v Minecraftu. Ale užou. Jo, tady jsou, oni jsou vytuněni, oni jdou tady. Tak už nejdou. No, my jdeme. Pryč. Já umlátím iněční stříkačko. Zabil jsem je iněkní. Ooo, získal jsem nějaký... Uj, co to nějaký příčesek, nebo co to je, pane bože? The Game Red. Ty máš nějakou gymnastickou krysu. Game Red. A já jsem našel ty. Game Red, přímo z posledu.
to je speciální Halloween předmět, mnohem více strašidelný. Ty jsi to strašidelný, ty, co to dělá ty? Já to něco vůbec? Rychle. Tři věci, nic nedělá, tak se tam dal jsem klobouček, no to vypadá epicky, že se to vypadá jako reta. Datum přijetí, přestože si přišel to vypadá, ty bude jistý. A jo, nejlepší, to já se zmiňuji. Nečti si to utíky. To je po nebo nebo úplně vypadá. A to bude, ježiše Krista, vypadá jako mouka CC. Dělej, běž, oni to tlačí. Běž. No a nějak si říkáš kou. No tak na no. Tím vyhrál, to jsem teda tady možný. Uteč. Já jdu za nima. Bluzkej jsem. Zabil je havlista. Bohužel. Tak teď už to dáme. Tak jo, ještě na posled. Co to bylo? Co to je, pane bože, já jsem nějaký televizi, nebo co to je? Nevidím, jako by byl nějaký televizi, ježiši Kriste, co to je? To je normální? Co to je? Co jsem to udělal? Co to je? Ježiši Kriste, já mám nějaký divný pohled. Já vidím kytičky! Jo, aha, já jsem se nasadil. Jo, ty máš pyromány. Vypadá jako moucha CC? Jo. Ježiš, to je strašný. Běž, tecko. Ježiš, ty kytičky. A stream normálně, bohužel. No, jdeme opice. Tak jdeme. A možná, že už teďka dáme poslední bitvu, že natáčíme fakt dlouho. Tak tady jsou ti. Mm-hmm. Jo, já jsem moucha CC, zabila vás moucha CC, víte o tom? Počkej, zkus se na ně aspoň takhle vystřít. Pojď, věřím ti. Máš líbit kart. Já vím. Víš, že to znamená něco německy? No, jsem říkal. No. Počkej, už jdou. Počkej, musíš se nějak decentně... Běž naproti. Ať dělám hned Ibr. Jo. Běž. Teďka. Fire. Já ho zabraží úplně tak normálně super epic. Ještě mi nedávej Ibr. Teď mi ho můžeš dát třeba. Neboj. Ještě ne. Když ho zabiju, tak se zobrazí Ionika třeba. Když ho zabiju, tak se zobrazí balonky, pane bože, to je komický. Ježiši, zdechni, co otoč se. Tady jsou, aha, ahoj. To chtě, až to lítám. Super epic juice se mi pomůžil. Dobře, takže jdu na nějakýma stříkačkama. To se vyňa. Nějakým stříkačky asi na heavyho neplatí, no tak jinde no. Vybízej za heavyho fistful. No, přečet jsem to. A další typ, když hraje za heavyho, to myslím, že nejen, jenže dostačí rychle. Ježiši Krista, to je tak rychlý ty typy, pane bože, to nepřišlo nějak. To vypadá? A hnusně tohle v tom aspoň. Já si to musím potom vyodstranit. Jo, tady je už ta, to je nesmysl. Neslutek. Já jsem tady, vidíš? Ne, to je Loli tam. Tady seš, ne, naproti, na mostě. Přes most, vidíš? Ano, to jsem já. Tak já slezu rovnou dolů. No, super epic, už já ho zase zabiju. Tady někde? Jo, tady jsou, tady je, ahoj. Já jsem tě poznal. Tady je další, ahoj. No. Tokuji umřeš, víš o tom, to je chuda. Sky Blue sam. Ty hoříš, mě bys uhasit, víš o tom, kamaráde, to je nezdravý, když hoříš. To nepřispívá na ledy. Ale já mám taky hele. Dor, ty chci dor, já chci ten dor, dej ten dor nic nedělá, no to je. To je lékartička. Heavy rozpívající se nad dortem, teda nad lékárničkou, ježiš, jaký růžový sutr, ježiš, no to je hrozný, pane bože, tak kde jsou ti modří hajzlici, odsaď by mohli vylíst, tam nemůžu jít, nejsou za náma, nejsou, perfektně, děje se tady něco, kde jsou, nikdy, zechli, máme obrovskou přesně, jo, ale jo, tam, jeden tam je, já ho zabiju, dám si kill, chtipni, dal jsem si kill samozřejmě, epic juice. Tady byl... Máš líber čárč. Au, co to je, mám lak, ježiši Kriste, fuj, teď tě mohli zabít. Zdachněte. Co jsou tady někde? Aha, tamhle, počkej, já jsem tady... Jo, aha, tady, to jsou je. Chcipni, jo, chcipni, ježiš, já jsem... Ty hajzli, ten zdachni, ty... Kryptofašisto, no, mrtvý kryptofašista, dobrý. Jak utek. Kryptofašisti rádi utíkají, tak, mrtvý, dobrý. Pozor za tebou, jestli tam, jo. A jestli tam ještě. Pozor za tebou, jestli někdo nejde. Musí dávat pozor. Jo, dobře, tak já jdem záda. Daily předek. Jo. To je kartička komická.
Ježiši. Lékárnička dostat. To nečekal, no. Chudák malej byl. Ježiši Krista, už daj, chcípněte. To se nepovedlo. No. To jste neviděli. Ale to jsme se hezky dali. To bylo krásný, no. A těch tam teda bylo jak much, ty. To jsem řekl strašně. Bránil kontra. O, oh, ty pižre, aj. Tak jo, kde jsi? Běž bagra. Takový kýčky tady. To je krásné, počkej, tudy najdu. Je, ahoj kamarád, ty umřeš, počkej, může umřít tudy? Může umřít tudy, nazdar, ty umřeš tady. PSC, něco, něco, neon. Neon, já jsem znal toho neon. Neony se dávají na auto, ne? Víš, co to je neon? No. Neonovej nápis? Víš, co to je? A neon to je taky to svícení, to svíceníčko, no. Ne? Neonový nápisy. Ty se dávají jakoby, jako hospoda, no? U neona třeba, nebo hospoda u tří kuřat, nebo něco takového. Ale to se může dát i to pod auta, ale akorát, že je to nezákonný. To znám snad taky, to jsem viděl, možná v Rychlá zběsile to bylo, ne? Ježiši Krista, hoj! No, no těhle, ty jsi ošklivej, ty taky si chcípněte. Nějak decentní ústup z vody, ne? Ej, ježiš! Tyve, těch to min tady, ty je to komický. Chtipně, jo, obrče. Jdeme tudy, projdeme, ježiš, tyve. Mě to jako mě odhodilo. Ahoj, kamaráde. Macha, otoč se. Jo, kritikál, ježiši Kriste, tady je jak nasranej tým. Dívejte, jsem neviděl nasranou mouchu, teda kromě těch, který jsem zavraždil brutálně. Zkus neumřít, tady máš málo životu. Ty jsi umřel, aha, tak to je ježiš, já jsem taky umřel. Oni mají přesilu, svině. Kolik ještě zbývá to do toho? 13, to ne. 340. Tak jo. Počkej, tady nějaký mat? Ten mat má stejnou proslovku. Já jsem tu profilovku toho mata někdy viděl. Možná upadla. A, tak 3:30 něco. Jdeme dál. Vidíš mě, jsem tady. Jo. Ježíš, jo, dokonce mám víc bodů než Super Juice. Chcip mě to. Pacha na levo. Ano, a napravo. Za sebou vedle tebe, napravo, nalevo, a už jsem mrtvej. Ježiš lak, fuj, ježiš a Krista, jsem tady v cestě. Děkuji za tvé připomínky, kde všude jsou nepřátelé. Ne. Tady. Zkus ještě přežít. A všechny tady, a tady. Já už běžím. Ježiš, po mně něco vystřelilo. Ježiš, jo, to jsi... Co to je? Kde jsi ty můj? Jo, to moje spáry, já jsem zubil nějaký spáry. Já takhle často střílím do těch červených, že to obvykle bývají spaj! No, já taky. A já si vůbec nevidím, kde jsi trčku. A umřel jsem v tunelu, v temném děsném tunelu. 54 bodů, to je docela slušný. 54 bodů. Já jdu tady healovat tu opici, či běžím naproti. Tak 2:22, to bylo pěkný čas. To byl pěkný čas. Where are you? No, asi někde v nebi, už jsem zpátky. Byl jsem v křemíkovém nebi, docela jsem se to tam učil. Hej, to je sranda, když jsi mě takový ty brýle za heavyho a otočíš se k něčemu, tak jakoby po straně obrazovky, ono se to vlní jakoby zbylo, že božalej. Takhle nevidím normálně já, co jo. Jsem sem pořídit tohle brýle. Ježiš, ty jsou krásně, který svítí. Jo, to jsi ty, aha. Pojď. To vypadá hrozně komicky v tom, jak prostě svítíš, blikáš, jako v tom trajnu. Ježíš, kousek dortu. Napravo, otoč se napravo. Brčar, že se na ně mám si otoč, no ty jsi taky mrtvý, ty jsi taky dobrý pomocník. Taky dobrý, Chicken Royale se rozešel z bagrista. To měl být hrozně nerevenč, no. Jo. A zatím mám 4 dominance, což je docela slušný. Za devět. Tak jo, kde si utíkej. Křemíkového nebe, čekej mě. Už jste to křemíkové nebe? Tak jsem tady. No, asi někde, kde žije heavy. No, to jsem zrovna nemyslel, no, to je takový nebe, kam chodí jakoby počítači, stroje a roboti. Například moje kalkulačka odešla minulý rok.
No, moje dvě kalku. Zdechni. Nejlepší slovo říkám, zdechni. Výborně, my ještě žijem. Hele, a už je tady svině. Co těch kilů? Tohle jsou mi 4 kily, 3 kily teda. Tak jdeme dál, už zmizli kily. Tak, teďka přibude další. No a vidíte, to je hodný. Blue Sky Switch. Lekárničku. Už si ten dor, chcípni, jo, kritikal to. Ježiši, skoč, retarde. Hodnej. A hlídej nám záda pořád vždycky. Ježiši, ahoj, ty balónky pěkně u tebe. Napravo. Tady byl nějaký ten, já hořím, já si tím jak hořím. Kdo mě zabil? Kde byl? Ten bluzkej se našel před lukou rozstřel na kousky, jak mu přejí. Víš, počkej, 9, 8, nesmíj to roztlačit, nesmíj to dostat k mou bodu. Ty. Nechci mít ten despawn, dělej, spawně se. Teď. My jsme vyhráli. Overtime, to si děláš. Overtime. Srandu. No tak 4, 3, 2, 1. Teď. Jo, červený tím vyhrál. Teď je tady všechny zaživ rozstřídím a uděláme z nich placičky a prostřílené placičky. A já mám lagy. A teď je zabijem s tou iněční stříkačkou. To by si smíš měl zabít s takovou tu pilou, jakože musíš je trošku rozmontovat, protože jsou nemocní. Jo. Tak já myslím, že jsme... Jo, docela jsme toho dost vyhráli, myslím, že docela úspěch být dva nejlepší v tom týmu, takže se sama loučíme, uvidíme se určitě u dalšího videa, možná i stévka, takže loučí se vám a Dartrevan a... Marty, čust.